James Bond Underwater Agent je hra na Amigu, ale bohužel je to ta druhá hra, kterou jsem nečekal. Já jsem myslel, že to bude ta lepší, podle mě. Takže uvidím. No, tohle je to s tím zbí... Mně to nefunguje. Sbíráním podvodu. Jak je to možný? To je. To má fungovat. To je nějaký rozbitý. Zkusím to ještě jednou. A furt je to na prd. Ale když to třeba odstartuju... Tak... Nebo je to odstartovaný už. Já to zkusím restartnout. To je divný teda. Takže už jsme zase u toho reset. Reset nebo restart? Reset. A nechám to naběhnout úplně od začátku. A navíc ještě musím naladit obraz. Ale to až tam bude hra. Tak doufám, že na to nezapomenu. Já na to asi nezapomenu vůbec, protože to tak vypadá, že to nepůjde. Je to možný, když to je vyzkoušený. Dokonce jsem tam nahrál i rekord. Dělá to něco? Nedělá? Dělá. Jo? Ale tohle nevypadá dobře. Co to má znamenat? Je to možný? To není možný tohle, co se tady teďka děje. No tak jako vůbec nevím, co s tím. Tam bude to něco dělat, nebo nebude. Zkusíme to zrychlit. No, už se to rozhodlo nedělat úplně vůbec nic. To je nějaký zvláštní moment. Všechno vymažu. A teď, když se to spustí, tak... by to mělo jít, ale i předtím. No nejde. Tak to mi někdo vysvětlete. Nic se nezměnilo. Ta hra je furt stejná, jak byla. Stejný emulátor. A najednou to nejde. Tak já tomu nerozumím. Nebo že bych to nahrál někdy před 100 lety, kdy tam byl jiný emulátor. Se mi moc nezdá, no ale... No a co třeba s tím budu dělat? Já to musím nějak vyřešit. Takže to bude asi složitý, tohle všechno. Já už ani neumím zavřít tady si okno. Takže to udělám jinak úplně. Tak tohle jsem teda nečekal. Ještě se podívám na jednu věc, já to tam rovnou zapnu. Tady jsem nahrál rekord ve hře na Amize. James Pond Underwater, tady jsem na třetím místě. Nahrál jsem to... Počkat, kdy jsem to nahrál? 9.7.21. To bych se musel podívat, když jsem vyměňoval emulátor, ale to nevím, no. No tak to bych musel pátrat. Ale nějak se mi to nezdá. Ale je to jediná možnost, jak si to můžu vysvětlit. Protože jinak není šance, jak se ta hra může zničit. No takže nic, že tohle se vypnu. No a musím teda... Zkusím to spustit jinak. Nastavím si to tady úplně od začátku. Dám si tam Amigu 500 teda a... rychlost disketovky na 800%. A potom musím vzít nějakou jinou hru. Někde. To zkusíme
To by neměl být problém. Jenom to najít. Což bude hned. Dáme si hry. Jo. James. Ale dokonce nějaká vylepšená. 1 MB, tak já si přidám paměť. Přidám si 1 MB. Bude tam třeba něco navíc. Počkat. Ježíš, to je hard disk, to má 5 MB. Ale nevadí, to by taky mělo jít. Takže jinak, dáme si tam 12-stovku. Dáme si tam 4 MB RAM. Disketovku rychlost, tam můžu nechat, tu nepoužiju. A dáme si to, že HDF soubor použiju. Teď to tam hodím a uvidíme, co se stane. Něco se děje. Ten obraz si zmenším. Já jsem si to ani neprohlíd, co se tam dělo. Já myslel, že to tam bude furt. Tak tohle je originální velikost. Intro, jo. Cože? To... Jo, to byl on, aha. On dělal žraloka. No a teď to má krásnou grafiku, takhle to má vypadat. Já už to trošku zase natáhnu. Takže teďka už můžu to odmáčknout, nebo co? Tamhle je nota, to znamená, že by tam muzika mohla jít něčím vypnout, ale nevím čím. No, tohle už nějak taky publikávalo. No dobrý. Já bych chtěl, ale... No, už budu hrát. Takže teďka si ještě doladím teda obraz, aby byl takhle přes celý. Co nejvíc to jde teda. Přes celý nebude. Takhle sem. Tak, teď je to perfektní a teď můžu konečně začít hrát. A dokonce jakouhle pěknou verzi budu mít. No, tak já jsem tady ten opičák a mám sbírat... Jo, házím bubliny a mám sbírat tady ty klíče nějak a odmykat s nima něco. A hlavně... To na čas, mi tam ubejvá čas. Ale večkát, tady ty mám... Hele, jízda, můžu se brát. Nebo je zlá, to bude zlá. Ne, to je hodná. Jo, to musím zmáčknout. Pak to musím někam doníst. Co to? Ten je hodnej nebo zlej? Plavač. Něco tam vyved. Jo, takhle, ty těma penězma mám odemykat ty kraby. Ježíš, mare, něco jsem tam zase udělal. Tak to musím zpátky, to už zase nemám čas. Tak tady odemknu kraba. Ježíš, já jsem ho zabil. Zabiju a sežeru. Tamhle mi zmizelo, je tady ještě něco? Není. No, už mám jenom 30 sekund. Nechte mě, je? A teď já můžu střílet, já tady vůbec se nebráním. Se snažím vyhejbat. No, tohle to. No, je to. Počkat. No, a konec. Jo, to jde po mně čas teprve. To ještě není konec. Tak jako, když budu moct utíkat pořád tomu času, což asi nebudu, jo. Asi nebude tak jednoduchý. Zaber to. Nepokládej to. Co? Proč? Jsem tam nějaký zaseklej. Tak tady zalezu do druhého levelu rychle. Přežil jsem to ani nevím jak teda. Potřeboval jsem 4 něco. Měl jsem jich 6. A získal jsem jich 2, 3. Nerozumím. Tyhle ty písmena nejsou moc krásně barevný teda. Ale tady něco napíšu jenom. A nemám klid na to hraní. Furt mě tady něco ruší, čas třeba a podobně. Jak to? Enter? Ne. A to nepotvrdím.
No, tak to je nějaká divná hra. To má takhle divně vypadat, jo, že je to jako pod tím ten obrázek, to se mi nějak nezdá. No dobrý, tak já už to mám podepsaný. Puste mě dál. No, máš escape. Konec. No, tak si to zopáknu. No. Tady je to napsaný. Že mám sbírat klíče a odemknout ty kraby. Tak ještě jednou. Seberu klíč, odemknu kraba. Teď nahoře byl nějaký bonus. Asi nějaká ryba nebo co, protože nemůžu chodit po suchu. Takhle. Nemůžu zabít. Co si vemu tuhle tu... Aha, už si nevemu. Konvičku jsem chtěl. Tak, exit open. Vajco. No, odevřel se exit. Ale já si můžu odemknout ještě, nebo zebrat si tady víc těch klíčů. Jo, on je drží ta hvězda, nebo co? Tamhle mám ještě jeden klíč, ale já už můžu do všech exitů. A tamhle je díra ve zdi, tam můžu taky. A já chci ještě teda... Tak, to je nějaký lepidlo. Jo, aha, to nechci, to mě tady přilepí, já nemůžu dál, mě to zdržuje. Ale tamhle do té džoury chci. Tak, tady je nějaký bonus, tady si seberu písmeno, Ečko. To bylo všechno. Jsem se ho dotknul jenom a to je celý, jo. No, jo. Nechci pryč? Puste mě pryč. Mně došla ryba tamhle vpravo. Mám novou rybu a už nemám čas. No tady je východ. No a teďka chci sem. A teďka chci pryč z toho podepisování, ale. Celkový počet 6 klíčů asi tam bylo. Minimum potřeba 4 odemknout. Ale se nepodepisu. Tak to jsem asi umřel předtím, že jsem to nedal. Aha, to je zajímavý, no. A grafika je pěkná. No nevím, jestli takhle pěkná byla i v té normální verzi teda. Tak, no a jenže tady už to bude mnohem těžší. Ježíš, to byla mina, ta mě zabila. No, ale co je ta kostra vpravo? Tady mám normálně... No, zase mě to zabilo, asi. Game over. Teď vidím jasně game over. Dobře, takže ta ryba je moje životnost. A čas je prostě čas, až že tam vyleze ten dědek, který jde po mně a chce mě zabít. Takže mě teď zabijí tyhle ty dvě věci. No tak to jsem se moc daleko nedostal. Kolik jsem nahrál? 4700 a rekord mám 200 000. 200, jo, to se musím podívat. Já se nepodívám sakra, no už to tam bylo a myslím, že jsem měl asi 200 000, no. No já z tohohle opravdu musím escapem. Tak. Takže teďka už opravdu pořádně. Když si seberu tohleto na suchu. Tady ten první level, to je jenom takový ukázkový, kde vůbec není s ničím problém, teda by neměl být, počkat, tady do toho nezalezu. Zalezu! Někam to vede. Jo. Yeah. Titanic. A co tady jako? Tam se odvírají dveře. Jdu. Já jsem tady něco udělal. Já myslel, že tam vlezu a budu třeba nakupovat. No tak nevím. No. Něco jsem tam udělal. Co ještě tam vlezu znova? Půjde to? Hledej věci. Mám hledat věci. Tak díky za info. Ztratil jsem půlku času. No já ani ten první level neprojdu normálně, protože... Jo, oni mi to kradou. Jo, to je mínus. Tohle mi dej, kdo chci. Neukrádávej mi ho. Exit open. Lebza to nechci, to asi nebude dobrý.
No, jenže já mám 0 životnosti. 0 ryby. No, ještě čas nemám, tak já už do bonusu teďka nejdu, když nemám rybu. No, dobrý. Mise 2. No, teď jsem ji nestihl říct, že ty mise jsou, tohle mina, jsou hrozně už roztahaný. A ani jsem potom nevěděl, co kam, kde a jak. Tady ani písmeno není. Jo, hele. Nabagruju si tady věci, když mi řekli, že mám hledat. Ježiš, ono to vybouchlo, mě to tady zdržuje. Mě to zabilo. Jo, takhle, oni z toho padají různý věci, i zlý. Já jsem v tom stál a sebral jsem všechno. Já myslel, že padají jenom dobrý, no. Tak to taky ne. Jo, ale tady, já jsem se nepodíval, co mám v téhle misi dělat, protože tady mám dělat pokaždé něco jiného. Myslím, že mám ničit ty radioaktivní věci dynamitem. Aha, tady. A tohle mě odnese. Já se můžu skočit, kam chci. Tam jsou nějaký bubny. Nebo jestli s tím dynamitem to bylo až dál. Tak já to tady zjistím. Já to asi nezjistím nějak. To je nezabitelná ryba. Ale tam jsem nechtěl. No, to je potřeba číst. Žermě. Třeba číst na začátku. Tadle ryba je hodná. Jo, ryby! Mám je odvíst někam, ale kam? Mě to něco zabíjí. Kytka mě zabíjí, jo? Proč? Proč mě zabíjí kytka? Ona vypadá nějak zlé, teda. Medvěda si vemu. Medvěda taky. No, ryba jde za mnou. Ježíš, to byla zlá ryba, hodná ryba, zlá ryba, tady je to hrozný. Asi na začátek jsem měl do té roury dovíst. No, tragédie. Tak já už jsem byl o level dál, tam to bylo až s těma dynamitama. Tak znova. A teď teda už konečně pořádně. Tady to nevím, jestli mám brát, proč to tady vůbec je, když je to za stovku jenom. A já si ještě teda skočím sem. A teď si to tady... Jsem sebral nějaký věci. No, řekne mi to samý, tak já nevím, k čemu to tady je. Ty klíče bere tak jako, že nebere, úplně divně. Exit open, to v nějaký hře to říkalo. Si pamatuju, exit open, co to bylo, nebyl to, Turrican to asi nebyl. Toho jsem moc nehrál. Nechte mě. Mě tady otrávila ta hvězdice, nebo co to je. Asi ještě skočím, se nedá ovládat. Nějaký prout, nebo co. Skočím si sem. Ježiš, co se to se mnou děje? Jsem nějaký splašený úplně divně. Už vypadá, že je to dobrý. Tady s tím díře mi ubejvá ryba. No tak jo, radši rychle pryč. Tak teď si přečtu misi, co mám dělat. Nalákat ryby někam. Peaceful. Radioaktivní věci, mám je nalákat, nevím kam, no. Z těch radioaktivních věcí se tady dusej chudáci ryby a já mám nalákat asi tady do té roury, si myslím. Takže se podíváme, kde najdeme nějakou první hodnou rybu a hnedka ji tam šoupnu. To nejde projet. Do díry nejdu. Mě nezajímají žádný bonusy teďka, mě zajímá... Tady žádná hodná ryba není na schvál. Bych to vyzkoušel. Tady je. Ocem rybo. Tak. Ty taky můžete jít dvě najednou. Ne, nemůžete. Jsi taky paka. Tudy dolů. Pojď dolů. Tak.
A tady do díry. Tak, dobrý. Ještě pět, jo. Zlá ryba, tentokrát jsem byl bez střehu. Rubíková kostka. Ježiš, tu se neprojdu. Zlá a hodná. Tak, zase na začátek jí odvedu. Zase tímhle jediným směrem, tak pojď. Les tam. Dobrý. Tak. Už. Trfil ani nevím jak. Ale tady do nějaký ty díry budu muset zalíst. Ale čas. Tady myslím, tady musím jít dál. Pak se buď vrátím, anebo tam je odvedu. Zlá kytka. Jsem poučenej. Tady radši asi nepůjdu. Tohle můžu sebrat? Bonusy, ne? No, no. Jak něco? Hele, hodný ryby. Hodná ryba. A teďka nevím, jestli tady je speciální východ, anebo musím úplně do tamtý mapy. A nebo nestačí ti jít sem do díry? Jdi tam, už tam dojdi. No, bohužel musím jít s ní celou cestu, jo. To mi vystačí čas na tohle všechno. Pojď, proboha. Co to, do čeho jsem to zase vlez? Kde? Pojď. No, jdi do tý... Extra. Co to znamená? Co znamená extra? To ještě nemám hotový. Mám nějak hodně času, podivu. Tak ještě 4 a 3, tamhle mám nějaký čísla. Rybo, kde seš? Tady. Ale tady je něco. Žvíkačka. Jsem si vzal žvíkačku. Tak, jdeme. Když jsem si to tady vykousal, tak si to vemu. Tak, do roury. Dobrý. Ježišmarja. Začínám se bát, že mi dojde čas. To se mám spíš bát tady ty... kytky. Ďábelský. Tak další. Tady byla někde, jo? Ještě tady je hodná. Pojď. Pořádně dí, pojď teda. Kopni do vrtule, nebo do ploutve, kopni do ploutve. Když já jdu a ona nejde. Já jsem miná. Exit open. Tak a už se sem s další rybou nevracím a rovnou jdu do exitu. Ještě bych se mohl podívat do bonusu, třeba sem. P? Vememe si P. Nevím, jestli jsem si ho vzal, ale asi si myslím, že jo. Co tady? Tady je nějaký speciální bonus. V tom bonusu mě prostě ubývá životnost. Ale když vylezu ven, tak tam už mám zase plno. Nějaký vzduch nebo co? Ne. Ani tady přejela kytka, no. A plno nemám. No. Co, kdybych šel do bonusu a zase vylez, třeba bych měl zase plno. Ale to si nemyslím. Tak asi fungovat nebude. Hele, tady bych mohl. Tam byl... Tam jsem mohl jít. Ne, já jsem nechtěl, já jsem tam nechtěl. Pusně. Co je tohle? Je? Co je? Mi došla ryba. No jasně, protože jsem na suchu. Ježíš, pust mě. Nepouštěj mě teďka. Ve mě domů. On mě hodí do kýble. Do radioaktivního kýble mě hodil. Jdu pryč. Rychle pryč, rychle pryč. Do 4, jo. Jsem přeskočil 3, ale. No, co bude teď? Hledej přes tady starou potopenou loď. Zlatý ty... cihly, no. Tak tady jsem skončil, myslím. Tady to už jsem nedal.
zlatý cihly. Nebo ani ty dynamity se mi sem nedal. Hele, dolů se šlo někam jít. Je to zlý? Mám to sebrat? Mám to sebrat. Co to je tohleto tady? Nechte mě. Je, tady chci, tam je nějaký poklad. Co je tohle za ducha hnusnýho? Jo, ono mě to přejelo. Tohle si teda nepamatuju. Třeba někam dovnitř. Aha, tudy. Extra. Že by život? To je nějaký divný proudy. Tohle já se nehejbu a ono se to hejbe. Pričaru, pričaru, pričaru. Hele, vem si to. No jo, jenže já jsem se... No, sakra. Já jsem si nepřečet, co s tím zlatem mám dělat. Nahoru. Tady, zase do roury. Ježíš, já tam můžu zalíst. Hele, věci. Aha, on je to v každém levelu tohle. Co když mu dám cihlu? Vyber item. Nic. A nebo helmu. Helmu. Jsem z toho helmu. Za to zlato, asi. Každopádně to zlato už nemám a... Mám pořád 0 splněných věcí. Já mám asi lepší dechání, ale... V bonusu mi to nebere životnost. Bude asi díky té helmě. No, že to nechci. Se tohle zauhoře zase. Zabiju to. A ještě když se podívám sem dolů, tady je zlá kytka, tak se podívám nahoru. Já se zase nehejbu a... Ono mě to se mnou háže. Tohle vypadá, že je hodný, to seberu a do díry. Esko. Nejde zabít tenhle ten. Takže když už jsem si vzal to esko, tak můžu jít rovnou pryč. No, tady je furt ten duch. Tak co bude tady? Tady nic. Co? Co je? Co se stalo? Proč jsem se portnul na začátek? Nebo kam jsem se to portnul? No, na začátek. A proč? No, netuším teda, jestli jsem něco sebral nebo co. Tam se něco střílí, tady jsou už východy. Sice hezký. Mám nastoupit do tohohle? Nemám. No tady jsem myslím taky minule. Jsem to hrál na něčem jim. Jo, aha, to je teleportační houba. Se dotknu té houby a ono mě to portne. Tady je teda bonus. Kde jsem byl u toho Eska? Tady jsem nebyl. Právě jinak, nevím. Každopádně tady nikam jít nemůžu, takže musím jít sem. Tamhle je další zlato, takže si pro něj nedojdu, protože k němu nevím jak. Tady bych díl držel, tak to furt jenom střílí. Ale tady to někam vede. Tamhle teleportační houba. Tamhle nějaký život. Zkusím teleportační houbu. O! Oh. Máme tady... Já jsem zahodil... Já nemůžu mít oboje. Já nemůžu mít helmu a ještě zlato, no. Teď jsem kvůli tomu chcíp. Ale 155 tisíc. No ale já jsem přeskočil ten... Ale jestli to byl ten level s těma dynamitama, tak ten jsem myslím taky neudělal. A nebo udělal. Možná jo. No ale nevím, co jsem tady teda měl dělat. Vzít ty zlata. A utratit je. To asi ne. No, escape. Tak zkusím to ještě jednou. Takže když nehraju na body, tak nemusím tady... Počkat, když co, když tam donesu klíč? Jako tam zlato. Ne.
To musím donést něco jiného a tady asi na začátku nejde nosit nic jiného než jenom klíče. Zabiju. Odemknu. Tak exit open a hnedka tam skočím, nemá smysl se tady zdržovat. Ničím. Tak. Takže jsem ve dvojce. To je zdlouhavý s těma rybama teďka. Což je teda blbý z toho důvodu, že když to člověk hraje furt dokola, tak furt tady musí lákat ty ryby a furt... No, ona nejde. Já jsem rozhodla, že nepůjde. Já jsem jí asi dal nějaký příkaz jako nechoď nebo něco takového možná. No, tak tamhle to dolní číslo vlevo dole, to je teda kolik jsem jich tam odnes. Ježíš, on mě čapnul. Já se hodí do toho, no. A hned mě to zabilo. Já jsem se snažil utíct. Ježíš, ty parchamský, pust mě, sakra. Ne, nesmím vystrkovat hlavu nahoru. No, v prvním levelu už zase život v tahu. Rybo, sakra, pojď, když... No. Ježíš, ona to přejela. Co to tady máme? Co si vemu? Za litr? Nějaká hůlka. No, tím pádem tady už nejdu nahoru. Tady už skončily ryby. Asi tady nebude. Tady je malá. Ona asi vyroste potom. Až se vrátím. Furt je malá. Tak nevím, kdy vyroste. 10 000, jo. Tam je mina, já to moc dobře vidím, chtějí mě tam nalákat. Pojď, rybo. Maria, nezevluj tam a pojď do djoury. A zpátky. Nepřejížděj to. No, konečně. Jež, jsem si volíznul ten sud trochu nohou. Takže 3 ryby už tam mám odvežený, takže ještě jednu by mělo stačit. Ne? Co to je z žábů? Zabít, dá mi zuby. Cíplo to. Aj, pojď. A tudy ne. Rybní ploutví, sakra. Tak, rychle domů. Kolik mám času? Dost. Exit open? Ne, jo. No tak jako, že 4 potřebuju a mám 3? Nebo jak to je, sakra? Jsou 2 čísla, já nevím, jak fungujou. Mám 3, 4. Takže teďka, když tam dovezu další, tak bude 4 ze 4. Možná. Pojď. Zase se někde zasekla. Jdeme. A 3 ze 4 a teď? 2 z 5. Takže 5 jsem jich tam dovéz. A jsou tam ještě 2. Celkem kolik mám dovíst, to tady asi nevidím. Nevím, co je to za divný počty. Každopádně já můžu jít do exitu. A to znamená, že já chci jít ale do 3. Mám na to dost času, tak to tady můžu trošku projít. Zjistit, jestli tady někde... Nahoru nechci teda. Tady je 4. Kde může být ta 3? Ale tamhle je to. Helma. Nechci, tam mě to minule vyvraždilo. Zase jsem vychlastal něco a teďka tady takhle plavu divně. Ne, to nechci. A tady prostě 3 není. Já nemůžu zpátky. Bez ryby mě tam asi nepustí.
Ježíš Maria Kytka, nenápadná blbá. Já chci do třetího levelu, ne do čtvrtýho. Kde to může být? To je čtyřka. To není normální. Šílená žába. No tady prostě není. Hele, s rybou mě třeba pustěj. Ne, pustěj. Ten východ bude určitě někde tady. Se podívám. To mě to hned zabije, že jo? Mám málo času. Ne. Uf. Ale mi došla ryba. Jenže já bych potřeboval se podívat tam. A tam vevnitř přece nebudou východy. A to bych tady někde viděl už předtím východ. Tam je děura. Já si vlezu. Co mi tam poslal? No dobře, ale... No, se mi to říká, že mám najít něco, asi to zlato. Já tady prostě jiný východ nevidím, nebo nevím. Když se můžu podívat sem, rychle to proběhnout. Sakra. Ale. Na hlavu mi něco spadlo, co mě zachránilo, že by, možná. V to jsem doufal trošku. Co to opravdu stalo? To je bomba, no to nechci. No tak já musím do čtyřky. Protože to je divný, ale. Že bude zase pták, tak mě čapne, to teda nechci. To byly nějaký peníze. 5000, no? Tady to jsem už tyhle dvě děury projel snad. No tak já musím do čtyřky. No to nechápu. No je, čas mi dochází. Je ta turbo žába. Tohle nevypadá jako čtyřka. Zase tam něco zabije. No to je čas, on mě našel. Kde se tam vzále a vůbec neviděl. Tak teď budu ve trojce. No ne, čtyřka. A tam nebylo napsáno čtyři vůbec. Tak najdi zlato. Přines to zlato do nějaký lodě. A čekej, až duch něco. Mám to přinést do lodě zlato. A duch z toho bude mít radost asi. A že by mi to zopakovali, to ne. No vypadá, že ten obraz je ořízlej. Dole ty písmena jak nejsou kompletní. Ale není. Takhle to má být. Tak vemu zlato a půjdu s ním... Ale teleport. Tohle si můžu vzít. Taky vemu teleport. Hele. Extra. Asi život. Vemu si zlato. Ale já ho můžu utratit, jo? Jau! A dám ho do lodi teda. Já ho dám teda do lodi, nevím teda, proč si ho sem nedá sám. Asi extra. Se mi nezdá, proč bych ho měl dávat do lodi, jaká blbě. Máš dvě, aby si ho duch vzal. Duchu, vem si ho. Něco si, no to mě možná jenom varovalo před tím duchem. Já jsem nějaký strašně rychlej, mám nějaký power. Co je? Něco mě sejmulo, tady mě snímají věci, ani nevím co, zač, jak a proč. Tak tady je zase zlá kytka. Mina se tam objeví v takový úzký cestičce. A tohle to mám jako... Jsem to měl zase vzít tohle. Jdu pryč. Zase v lodi. Co tě? Vlastně tady něco zastavilo. Tak. Můžu portnout zpátky.
činit, stačí ho zastřelit. Zlato. Asi mi říká jenom, že ho mám najít tady v tom levelu. Ale co s ním udělat, jestli všechno utratit, nebo to bylo těsný. Musím být zrovna tam, kam já chci jít. Teď jsem to tady pustil. On se to sbírá tak, že dám dolů a zmáčknu. Takže když plavu dolů a střílím, tak to pustím. Dobrý, no. No jak tě mám obejít? Po mně nejde. Ale volí znovu mě, že jo? Teď mám nula úplně. Asi nesmrtelnost. No tak to, já to mám někam nosit. Abych toho zkusil dát do domova. Jestli se mi odečte to číslo dole. To jsem si minule nevšiml. Ale jsem se skoro překonal. No ještě to zkusím jednou a zkusím to donést do domova. Ale to by bylo teda extra těžký. Chodit takhle 8krát nebo... Ono to většinou není tolikrát, no, ale... I tak. No to je jediné, co mě napadá, prodat to v tom baráku. Takže já jdu na to. Tady to prosvištím. Pak bude ten nudný level, bohužel, s těma rybama. On je jako zábavný, ale... Tak půjdu teďka do trojky. Jo, takhle. Já myslel, že si můžu vybrat přeskočit ten level, což teda můžu. Ale i když ho nepřeskočím, tak já už se do něj asi nemůžu vrátit, protože do něj je vchod jenom tady. Tak to už je vysvětlený. Tak tady budou ty dynamity. No jo, to je ono. Volejová firma... Vylejová... Volej do moře, musíš podminovat základnu. A to jsem právě neudělal, když jsem to hrál na něčem jiném někde jinde. Protože jsem tady našel asi jeden dynamit a to bylo tak všechno. Asi tenhle na začátku. Jak to tam plentnu? Co má být? Tohle mě zabíjí nebo co? Nezabíjí. No, tady bych to měl... A to nemůžu sebrat. Tady visí dynamit ve vzduchu, já si ho chci vzít a položit ho sem. Tohle můžu vzít, protože je to na zemi. Hele. Jsem to podminoval, no a tohle to jako nic, jo, to tady visí jen tak. Nebo co s tím? Jsou dvě děury, já nevím, jestli tam mám líst. Aha, tohle je cesta úplně dál, tak já se ještě podívám sem. Když je to velká děura, se posunu dál. Já nevím, proč ty ryby a všechno je proti mně, když já je tady vlastně zachraňuju. Tak, podminováno, nevím, jestli to můžu všechno podminovávat na stejném místě. To teďka vyzkouším. Můžu. No prostě tady pod ty sloupy, no. Ne, nechci. Není vás tady nějak moc najednou, tady nahoře u mě? Tak. No tak to docela jde. No, předpokládám, že další dynamity tady už nebudou a že musím jít do dalšího tady tu... Do dalšího... levelu, nebo části levelu. Nějaká... turbo vosa podvodní. A hele. Co je? Cíplo nějak všechno. A já ne? Se divím.
Třeba nahoru, na sucho. Je to nějaký prout, nebo co je tohleto? Já to nemůžu. Mě to odfukuje. Já nemůžu nahoru. No, jenom takhle odzadu. Sem do díry, no, do díry nechci. Čekám, nedalo se tam nějak? Ne, můžu jenom dolů. A skákat můžu až tady nahoře, no tak já nevím, jak se tam dostat. Lepidlo jsem si zase myslel, že to použiju na ně, a ne, že bude použito proti mně. Jo, to jsou nějaký magnety, nebo co? Mhm, no tak. S těma nic neudělám. Tak tam nejdu. Musím asi sem. Ale to je bonus, to je malá děura. No, takže to znamená, že jsem skončil. Nemůžu tam nějak jako... Jak bych se tam mohl dostat? Tady musí být nějaký fígl na to. Tady neprojdu, tady nejde projít. Mě tady magnetizuje, nebo co to dělá? Nevím. Zkusím sem. Kdybych se takhle rozjel. Ne. Tak tady je nějaký fígl, na který já nemůžu přijít. Tady s tím. Tak to bohužel. Je konečná. Co se tady motá, nemám to zabít. Buď to jde zabít, anebo to bude něco dobrýho. Hele. Nějaká naváděčka. Všechno zabíjí. Lezu do malý joury. Tady jsou bonusy, no tady bych mohl získat třeba čas. Hlavně bombu taky. Bota, to bude rychlý chodzení. Jo, 20 litrů. No, lepidlo, taky dobrý. Teď mi všechno zmizí, protože já nemůžu chodit. Pryč, pryč. No, čas jsem nedostal, no, nějaká skákavá bota. No, čas mi dochází. A ještě mě zabili. A ještě bych měl život. Čas. Což mi nepomůže. Myslím, že na tomhle jsem skončil i předtím. Že jsem tady nebyl schopný sebrat ty dynamity. Co je? Došel čas? A teď mě ještě nezabil? Tak nevím. Cože 624 tisíc? To mám třikrát tolik, než jsem nahrál předtím. Tak to je dobrý. No tak já myslím, že by to stačilo. Tak teda nevím, co se stalo s tou původní verzí, že byla taková rozbitá a nefunkční. Ale tohle vypadá teda pěkně. Já jsem si to pamatoval hůř. Protože na čem jsem to mohl hrát, na něčem jsem to hrál, moc graficky se mi to nelíbilo. Ale tahle verze se mi líbí hodně. Ale je dokonce i možný, že i tam ta vypadá úplně stejně. Každopádně tohle se mi líbí. Vypadá to hezky. Je to tak trošku divně ovladatelný, protože já mám nějakou rybu. A ta blbě chodí na suchu. Respektive skáče tak nějak divně. A vůbec vždycky, když si vemu nějaký lepidlo, tak místo by mě to tam třeba přidrželo úplně pevně, tak mě to nechá jako trošku sebou hejbat. Ale nejde vlastně nic dělat. Takže mě to tak jako, že mám snahu, že někam můžu jít a vlastně nemůžu a musím jenom čekat, než to přejde, to lepidlo. A nebo ty ostatní věci, které zase se mnou nějak tak divně náhodně hejbají, že nemůžu stát pevně na místě.
A teď nevím, jestli tam je někde nějaký prout, nebo jestli jsem něco sežral a to se mnou hejbe. Myslím, že ta flaška James Pond, jak tam bylo, tak to se mnou takhle hejbalo. Takovýhle divnosti se tam dějou. To by tam vůbec nemuselo být, abych měl prostě jistotu v tom, aby tam byly třeba jiný power-upy, který dělají něco zlýho, ale ne, aby mi to šahalo do toho ovládání. Teď pak se netrefím nikam, anebo ještě vlítnu do nějaký kytky, která mě strašně rychle sežere. No a je zajímavý, je to teda hodně na ty body, když sbírám různé věci, tak můžu nahrát velký score. A nebo nemusím sbírat a můžu jít furt dál. V každém levelu dělám něco jiného, ale aspoň by se to tam mohlo opakovat na začátku, abych si to pořádně přečet a věděl, co mám dělat. Třeba doteď nevím, co mám dělat s těma zlatýma cihlama. Ale myslím si, že asi teda je mám nosit do toho domečku a tam si za ně něco kupovat. Protože nic jiného jsem tam donést nemohl. Takže asi jo, no. Ale tady, jak vyřešit tohleto s těma magnetama u těch dynamitů. To bychom se mohli podívat na YouTube, abych to konečně vyřešil, až to budu hrát zase na nějaký jiný platformě, tak abych už konečně věděl, co s tím. Což bych mohl teda. No a nevím teda, co je v této verzi navíc, když to má 5 mega na rozdíl od tamtý, která nevím, tam může být tak na jedný nebo dvou disketách. Takže to by mělo tak maximálně 1,5 mega. Ale já to teda vypnu, asi to vypnu a podívám se ještě na ten YouTube. Protože tohle teda nemůžu skončit s takovou záhadou. Jmenuje se to James Pond. YouTube to vůbec nezná. Under Wasserman. Amiga. No to nemusí být Amiga. Takže na Amize. Já to tam zapnu. A tady se podíváme. Co s tím? Hele, tady jde do domečku. A má na hlavě. No takhle. On tam může donést asi tu helmu. Ale on ji tam nedal. Já doufám, že ví, co dělá, abych se tady neučil od někoho, kdo nic neví. Takže tady jsou ty zlata. Podíváme se na zlata, co s nima dělá. Tady ne, dál, tak. Vleze do díry a v díře mě nezajímá, tam nenajde zlato. Dál jdi. Ježišmarja, on tak bude vymetat všechny díry, tak konečně. Se portnul. No, teď sežral tu flašku, takže se takhle hejbe, jak jsem říkal. Veme zlato a co s ním udělá? Donese ho do domečku, protože nic z něho podle mě nejde. Ono nese někam jinam. Nese, do lodě. Jo, do týdle lodě. Já myslel do tý, co je tam potopená, jak to tam psalo. Aha, no tak to by mě nenapadlo teda. A ještě ty dynamity. Jak to, že on tady nemá ten dynamit? To byla zase nějaká chyba. Tady mi plaval ve vzduchu dynamit a nešel se brát. Všichni to viděli. Nechci, aby tady vyzbíral věci. Já chci vidět, jak se bereš ty magnetický dynamity. Zastaví vymetá džoury. Už to tady vyčistil? Jo, jeden dynamit tam dal. A jak to sakra prolézt? Co to je? Šel? A jak to? Teď to nejde. Jo, počkej. Jo, tohle jde. A nahoru. Nahoru nejde. 500 tisíc. Cože? Ještě jednou.
šel, skáče tady u Titaniku a dostane 500 tisíc zajímavý bonus. Tak to bych mohl být na prvním místě, když tohle už vím. A on si ten dynamit taky nevzal. Aha. Je tam nějaká zrada. Tak se předveď. Umím taky, no si tam tyhle přetočíme. Tak, teď už tady asi... Budeš tady mít ještě něco? Teď se ukaž. Ježíš, tady je další dynamit. Ještě přetočíme. Co je? Jo, moment. On šel do domečku. Nic neměl. A koupil si tam dynamit? To je ale podvod. On si koupí dynamit. A teď si koupí dalšího, nebo co? Ne, už tam nic není. Aha. Takže on tam asi dones nějaký věci předtím. A díky tomu si je mohl teďka za ně vzít nějaký jiný. Tak to by mě taky nenapadlo teda. Kdyby tam nikde nebyly žádný dynamity na té mapě už, tak by mě to třeba napadlo. Ale když vidím, že tam mám sebrat a oni asi sebrat nejdou. Teďka už je sbírat nebude, že jo? Nebo co? Myslím, že teďka ještě to tady ukáže, že to sebere. On si vzal flašku s jedem a nic mu to neudělalo. Jak je to možné? To něco vymýšlí. Zase podvod. Nějak tam prostě vygličoval. To mi neříkejte, že takhle se to má dělat. Co to je? A ten dynamit nahoře si ale neveme vůbec. Ten tam nechal. Ten si koupil. Ten jeden si koupil, protože ani on nevěděl, jak na to. Teď. No a jde do dalšího. No, to je divný. Tak jako zjistil jsem, co dělat se zlatem a jak sebrat tenhle jeden dynamit, který teda vypadá, že je sebraný nějak glitchovatě. Takhle to se snad dělat nemá, ne? A ten nahoře nesebral vůbec, ten si prostě koupil. Takže nevím, co to mělo znamenat. No každopádně, to by byl James Bond. A já půjdu losovat další hry, respektive hru na příště. Máme tady doplnění stavu od Scatmana. 30 dalších podpoření. 55. Díky za podporu, je to super. Takže Amiga má zajištěnou podporu dost dlouho ještě. A vylosuju platformu teda. Sakra. Takhle, ze který budu něco losovat příště. Ale já ještě musím vymazat toho agenta z tabulky, aby se mi nevylosoval znovu. A bude to PlayStation. Někde to máme Amiga. Jo. Tady je. Odstranit. Tak a potom to bude teda PlayStation. Tak a to jsem teda zvědav. Jestli to bude něco známýho nebo neznámýho. Tak, co pak to bude? Ready to Rumble Boxing. Ale ne, box. To jsem nějak zapomněl vyfiltrovat. To je sport.
No, i když na druhou stranu, třeba taková WrestleMania. To byla sranda, to byla super hra na PlayStation. Ale že by box byla super hra, to nevím teda. No tak tady z toho moc nadšený nejsem. Jestli to bude normální, jako vážný box, tak to nevím. No. A zase na druhou stranu to může být zajímavý, protože takovýhle hry jsem většinou vůbec nikdy nehrál. Tak se třeba přiučím tomu, jak to má vypadat. No. Ale to snad ani dneska takové hry už nejsou. To je samý. V tom hranatém kruhu hrajou, jak se mlátěj. UFCčko. Ale normální box, to jsem snad už neviděl ani nepamatuju. Jsem možná ani neviděl nikdy vlastně u nás. No to je jedno, no tak příště to uvidím. No.